Tak, co první den v nové škole? Byl asi dobrý, co já vím. Dívali jste se někdy na někoho a přemýšleli, co se mu asi děje v hlavě? Všimli jste si toho taky? Samozřejmě. No jasně. Něco tu nehraje. Tak zjistíme, co se děje, ale potřebujeme podporu. Signál manželovi. Já, teď si hrátka, a to vypadá, že z toho bude gol. Ajaj, dívá se na nás. Co říkala? Co? Oh, promiňte, pane, nikdo ji neposlouchal. Nevynesli jsme odpadky, nezvedli prkínko. Co? O co jde, ženská? Co? Vyšli další signál. Aha, tak, Riley, co ve škole? Zblázila se, kvůli tomuhle jsme si nevzali toho brazilského pilota. Disney, Pixar. Ve škole bylo fajn, jasný? Co to bylo? Já myslel, že budem dělat, že jsme v pohodě. Riley, stalo se něco. Pane, koulí na nás očima? Trochu na ní zavrčíme, nerad bych si dneska dupnul. Ne, dupnout ne. Riley, tvé nové chování se mi nelíbí. Jo, tak tobě se to, tatínku, nelíbí. No, ne, klid. O co ti jde, tati? Dej mi pokoj. Úroveň drzosti stoupá. Pohotovost druhého stupně. Druhý stupeň. Opravdu by mě zajímalo, kde se ta tvoje drzost bere. Tak ty ještě nemáš dost? Jo, no, no. Připravit dup. Vložit klíčky do zámku. Čekáme na váš povel, pane. Buďte už ticha. Palte. A dost, mazej spát. Dupnul si, právě si dupnul. Dobrá práce, pánové, tohle mohla být katastrofa. Tohle byla katastrofa. Od hlav, co vymysleli vzhůru do oblak Toy Story 3, hledá se Nemo. Pojď, poleď se mnou, gačíně. V hlavě emocemi nabitý velkofilm.